Jaká je perfektní káva? Pro každého nějaká jiná. A všechny je zvládne Philips Latte Go. Stačí jedno stisknutí tlačítka. Čerstvě namletá kávová zrna, hebká mléčná pěna nebo klidně bez ní. A díky nejrychlejšímu čištění systému na mléko máte více času pro sebe. Philips Latte Go. Jednoduchý způsob, jak si vychutnat každý okamžik. Innovation and you. Philips.